ahoj, já jsem Princezna Vela, vítám vás u mého nového videa. Tohle je challenge, do videa jsem si pozvala mého bráchy na... Nazdárec, tady Lukisman. Jestli chcete, můžete mě odebírat, moje stránka bude v popisku videa. Takže my jsme si pro vás připravili, tady zima. My jsme si pro vás vlastně připravili challenge, kdy jste nám dali nějaký, nikdy jsem. Já jsem si to všechno obsala z Facebooku, někdo mi to psal i do chatu, takže každý, jako bráchy to psali taky do chatu, já mám něco ze stránky, z Messengeru a tak. Takže každý jich má asi tak zhruba teda 10. Jo, a ještě jsme chtěli pozdravit. Zdravíme ve videu Moniku, zdravíme Sabinu, zdravíme Terezu a Ivetu. Všechny vás zdravíme, čau. A Gloufuznicka jsou taky můžete. Zdravím prostě všechny moje přátelé, všichni, kdo mě odebírajou a nějak je to video prostě baví, takhle. Děkuju, takže my jsme si přišli jako napití, protože bohužel teda ještě mi není 18 a tady bráchovi taky ne, takže ještě ten alkohol jakože pít nemůžeme, jako i kdybychom mohli, ale i přesto na YouTubeku jsou vyšší a mohli by se nás za to pomstit, takže alkohol bohužel ne. Takže proto jsme si tady připravili mlíko, ale jako nebojte, že to bude samotný mlíko, to bychom nebyli prostě my. No já vím, že už se těšíš. To si prostě rozdělíme. Já vím, že a on prostě odmala nesnáší mlíko. Prostě my máme třeba kolikrát na snídani jako kakao. A prostě brácha, on prostě vůbec a vždycky se snaží úplně potavit rychle do dřezu. Prostě on nesnáší mlíko. Ale jakože zase třeba jako máme tam zase další věc, jako to uvidíte. To je dobrá otázka. Takže ještě trochu. Tady máš svůj hrníček. Ne, já chci tady to. Ne, tady je můj. Ne, ten je můj. Tady je můj. Já nebudu takový špinavý. Jo, takže. No, jenže aby to nebylo samotné mléko, tak... Ty vole, ani jim to neukazuje. Naši lékárnici jsme našli vyprošťák. A jako tady se píše... Jo, že se z toho posadím, že to má... Ale to je něco jako na vyzvracení, jakože... Od nadměrné konzumaci jídla a alkoholu. No, dneska jsme teda měli jako kuře na paprice, no, tak jako dobrý, no, ale ty knedlíčky, jako... To myslím nebudu moc dobré. Já nevím, jako dáme... Záchůku. Jako nevím, já bych dala každému celou tabletku. Půlku. Ne, dáme celou. Jako tady můžete opravdu vidět, že čuchni k tomu. Je to opravdu vyprošťovák, můžete se jako fakt podívat. Tady takhle máme jakože 2 tabletky. A to je úplně nechutný. No, vem si jedno. Hej, a hoď tam, aby ho viděli. No ale tak jakože zvedni ten hrnek, asi ne. 3, 2, 1, teď. To se tam ani nechce. Fuj, to kvasí. To kvasí. Hej, tyjo. To kdybyste... Fuj, to kvasí. Ale prostě já vám to nějak jakože ukážu. Hej, ty vole, to kvasí. Jako to se nadýmá. Ty vole, to kvasí. Fuj. To houstne. Ty vole. Hej, co... Jako je to tvůj problém. My jsme chtěli pít, jsi hovado, citronádu, ale citronek on nepapat, tak jako... Já citronek miluju, ty nepapat. Fuj. To bopná Čuchni úplně. Čuchni k tomu. Čuchni k tomu. To smrdí jak náš sklep. Vidíte, jak je to úplně pěna, to je nechutný. A vlastně ty otázky budou... Vlastně dokud mi to celý nevypím, takže jako my se tomu nějak extrémně nevěnujeme. A jakože mě už tady stejně chodí i další otázky, takže na pohodu. No, bych řekla, že to je rozpuštěný, jakože že to je fakt nechutný. Hej, tak jdeme na první otázku. Jo, a potom nám neřekli, že u konce vlastně nás čeká ještě s bráchem jeden úkol, který vlastně necháme nakonec. A ten úkol, kdo prohraje, tak tady máme čili papričku, jakože opravdu. To mi nevadí. Naše teta vlastně vozí furt, jakože ona jezdí hodně do ciziny, tak vozí nám tohle z Mexika. Čili papričky. A oni vlastně byli na nějaké tržnici a tam prodávali mexičky čili papričky. A jakože ono je ještě to, že to je takhle jakože osušený, takže prostě to je nechutný. No a jakože já jsem člověk, který nesnáší ani papriku mletou pálivou prostě. Že mě... Hej ty vole, děláš si prdel. Šunte na to. Mašla. Tak šlehačka. Ty vole. Takže na konci ještě tady bude další kolo. Tak jdeme na to. Čum na to. Fuj, chutnej to. To nesní, ne. Ale musíš, musíš. Takže první úkol dávám, první čtu já. Utopil jsem, nikdy se neutopil mobil. Takže se napij. A chci vidět polk, chci vidět Jsem byl ve vaně, prostě jako malej jsem měl nějaký křáp, prostě to bylo ještě Siemens. Fuj, čuchni. Prostě Siemens a pařil jsem na tom takovou hru
Snake, jestli to znáte, Snake. Tak z mě spadl do vany a... Hej, když tak zvrac tady na ten papír. Ty vole, na papír se debil. A se vidět, a pak otevřeš hubu, že to máš v pusy. Dítě to... Teď dáváš otázku, teď přečti z mobilu. Fuj, ty si hovaron, fluše na papír. Ještě otázku. No, to. Já bych jako, tak jako tady čeho. Nikdy jsem se neposral a nechodil jsem po městě. No tak to fakt ne. Já taky ne. To ne. A další otázku tady máme od Teresky, no. Ta tady nám dala dokonce, myslím, že 3 otázky dokonce. Nikdy jsem nejedl šušeň. Jako malé, se přiznávám. Jako, když... Ale jako to se nepočítá. Jako dítě si třeba dloubeš všude, ale ne, jakože jako malý jsem prostě jedl, no. Když mě bylo tak 3. Když mi bylo 3 roky, to každý. Ale to se nepočítá. Ty o tom ani nevíš. A další. Nikdy jsem nepil alkohol. No, tak... Tak ty vole. Tak jakože... Slivovicu. Dokonce máme na ukrajinskou slivovicu. Počkej, to mi rozštěrchám. Fuj, to má Tak kdybyste si dali do mlíka hovno a pak to jsou štěrchali. Ej, ale děti se bavou doma husí kůži. Fuj, tam jsou bublinky. Další otázka. Já jsem na řadě. Jo, vlastně ty čteš. Fuj. Kámoška mi tady napsala, když natáčíš, udělal jsi někdy nějakou chybu, že ses třeba pochcel, posrala takový? Já ne. Já taky ne. A když jsem si povídala s kamoškou, jsem byl znervozný. Další otázka je opět od Teresky, že jo, úplně úžasná otázka. Nikdy jsem nikoho nemiloval. Jo. Jako z Francouzáka tak. Nemiloval, prostě jako, že si někoho neměl rád. Tak jo. Uj. To je nechutný, to je fakt jakože nechutný, jako ne, příště radši vezmu prostě ocet a budu pít ocet se skořicí než tohle. Nikdy se nepodváděl holku kluka. Ne, fakt ne. Ne. Vždycky, když jsem chodil s holkou, tak jsem ji nikdy nepodváděl. Jako další otázku, tady máme úplně úžasnou. Nikdy jsem si nečistil zuby prstem. Jo. Jako kámo byly tábory, že jo, že kartáček si nechal ve staně a nechtělo se ti vracet, tak vám řekli vyučící, no tak od čeho máte prsty? Tak jako bohužel. Nikdy si neřval na svoji mámu. Jo. Když mě chtěla zakázat půbel. Hej, jak se tady pembatil do té hedky. Jsi debil. Hej, on neopět začal žalovat. Ale proč já mám zrovna trest? Jo, a ještě křičel jsem tady. Jo, a normálně dokonce si normálně Hej, a ty si něco, a myslím, já nevím, už to nemluvu. Jo, prostě dělal jsem škrábance na zeď. No tak se napij. Musela se. Co myslíš, že budu čekat? Já jsem pil už. Další otázka, no uvidíme, to zase na mě. Další otázka je tady úplně naprosto delikátní. Nikdy jsem se nepřežral, že mi nebylo zle. Jo, dokonce. A dokonce jsem měl zácpu a půl hodiny mě bylo řeknu to takhle. Teď sice držím dietu, ale jakože pamatujeme si časy, že jo. Hej, ten papír si potom vyhodíš. Ty? Nikdy jsem nenapsal holce, že jí miluju. Nikdy jsem nenapsal kluce, holce, že jí miluju. Jo. Tak dobrou klasika. Ale čuchni si k tomu. Ble. Hej! Díky. Stačí? Počkej, já dám jenom tady tu čili papričku. Já jsem totiž malem rozsedla na kovercu. Tak jdeme na to dál. Jo, teď vlastně čtu já. Další otázka je tady úplně totálně úžasná. Kouřila jsi někdy, kouřil jsi? Jako cigarety. Jakože byly tady dny samozřejmě, ale řekneme si na rovinu, kdo z nás to nevyzkoušel? Vy, Crhounek a Máňoušek.
Že ano. Cigára, A samozřejmě. šňupací tabášek, jak to pěkně, jo. Dáváš otázku. Já se musím vyslíct. Mě úplně už horko z toho. No, můžeš pokračuj. Umíš číst? Jo, nikdy jsem neměl velký průser ve škole. S Lukášem Zavadilem jsme pili prostě, on donesl nějaký alkohol, ale vůbec jsem nevěděl, že to je alkohol, tak jsme to tam celý den po troškách pili. A teďka Marčišova prostě. Jedna učitelka. Jedna paní učitelka, jedna nejmenovaná paní učitelka. Jedna učitelka nám to vzala, koukla se a bylo tam 4 volty alkoholu. Šli jsme do ředitelny a prostě tam dýchací přístroje, abyste poznali, kolik má této v sobě promile. No ovšem, já teda 0,8. Takhle, já samozřejmě průsery měla a to si tady pamatuju určitě všichni. Pamatujeme si časy, vys, Romany Žábek, Patrika, takový. Nebudu jmenovat, ale napiju se. Hej, ale můžeme to zapít aspoň konec kovoru, to se jakože myslím, že můžeme. Nechci, nejsi. To si radši zapiju tady. Radši taky ne. Jo, teď otázku já. Teď je tady úplně náramná otázka, což si myslím, že takhle. Nikdy se nenabouralo auto, jako vážně. To jako fakt ne. Ve školce, když jsem jela tím. Ale tak jako to není jakože auto, že jo? No, takže další otázku. A jako překvapení jsme si pro vás připravili u konce videa, protože já to udělám, ty to u Mlíka vlastně to neprohrál, tak teď jsme si pro vás připravili vlastně takovou odměnu. Hej, co to je za efekt? Nevím, nějaký světlej. Takže tady nějaký jakože... Jo, já to udělám. Ty mi dáš hej, všecko ty nás dá. Ty mi dáš větší, já ty prostě znám. Nesmrdí po tetičce. A já chci tady ten vršek. Okay. Jo, OK. Jsi normální. No. Ty jsi plnej. Fuj. Koupí se nový. Ty ti říkám po tetičce. To bych neřekl. To smrdí jako čepka. Pojď na to ty semínka. Hej, koukám mu chlebek. Jak to zažiješ první? Sexy me, sexy me. Počkej, to znamená. Vidíte, že mám úplně nafouklý rty. Pálení to teda něco, chladět si s tím mlíkem, vodu teď si natírám balzam, absolutně to nepomáhá. Každopádně vám všem děkuju, tohle to bylo opravdu dárek za vaše odběry.
A takovýhle šílenosti teda jako budeme asi točit pořád. Brácha se teda sama asi taky ještě rozloučí. Ne, si volím nevím. Když tak mě odebírejte, odkaz na můj kanál bude v popisku videa. Děkuji za slednutí a čau. Já taky děkuji za zhlédnutí a moc všem děkujeme, mějte se krásně. Užijte si zbytek prázdnin a čau.